Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Davče Gaming a ze Strahova vás vítám, nebo spíše ze stadionu Strahov, vás vítám u nového videa ze hry OMSI 2. Dneska si zahrajeme mapu Praxitibus Linku 143 a mám tady sebou Solaris Urbino 18 v Freepaintu v hrské integrované dopravy. A následně projedeme se Sorkou CN10,5, což je úprava, kterou jsem dostal soukromě. Teda ještě furt trochu bugla, ale se na to autor vyřeší. No, jako první se projedeme se Solarisem, pojedeme se Strahova. Na Davidskou máme odjezd za nějaký, za minutku. Takže já si nastartuju. Zařadím, odbrzdím a můžeme tam aspoň dojet. Nevím, jestli mapka je reálná, ale měla by, protože to je Praha přece jenom. Tak, nastupují nám tady nějaký lidi. Kým otevřeme? Budeme prodávat lístky. Snad se někdo koupí. No, Solaris Urbino je teda nízkopodlažní. Já se ještě přesunu časem minutku, ať můžeme vyrazit včas. A minutku jsme si posunuli čas, máme akorát čas odezvu a nějaký lidi, které ještě nastoupili. Tak, my si zavřeme a můžeme pomaličku vyrazit na linku 143. Pěkně pouští, děkuju, já mu tam zablikám. Příští zastávka koleje Strahov. Směr Davidská, přesně tak. Tak, na přechodu, tyjo, tady nějak moc lidí. Koleje Strahov, příští zastávka Malovanka. Jo, tak autobus dokonce i hlásí. Co jsem nečekal. Můžeme jet? Kdyby tady nikdo měl jít, ne? Jedem. Tyjo, tady je celkem dost lidí. Už máme to trochu zpoždění. Protože jsme se zdrželi na přechodu. Jinak... Sorku teda nemám v nátěru hreské v integrované dopravě, ani třeba DPP. To kvůli tomu, že tam mám jenom template, že nátěr na preskou integrovanou dopravu si budu muset dělat sám. Jinak tomu nefungují panely, pouze to ukazuje teda aspoň číslo linky. A nevím proč. Tak. Pustíme tyhle dva a můžeme jet. Jinak je to poslední, teda říkal jsem na streamu, že to bylo poslední stream v roce 2021. Ale já jsem se rozhodl teda nakonec ještě udělat nějaký live, teda nějaký videjko. Maximálně dvě, chtěl jsem dát kokojetice, ale to jsem dneska zkoušel v den, kdy to natáčím, možná i vydávám. Mlčte. Mlčte, nestěžujte si. Já jsem 40 a zatáčel jsem do zatáčky. Tady to bylo off, co jsem možná trochu přehnal s rychlostí. No, chtěl jsem dát kojetice, ale zjistil jsem, že u zastávky nemocnice se mi autobus začal poskakovat a je tam tady nějaký bug, takže kojetice budu muset přeinstalovat. Ale ty. To je dobrý vůd tady to. Tak, tady se budeme muset nadjet. Malovanka, příští zastávka, vozovna Střešovice. Příští zastávka, vozovna Střešovice. Tu si na druhém kanále můžu
lidi pamatovat i z MHD u Hnědice a okolí. Tak, my máme rovnou povoleno jet dál. Tak, máme červenou tady. Kaš, no akorát to vyšlo dobrý. Když se kouknu do okolí, tak... Nevím. Hlavce bych přidal ještě třeba nějakou další linku. Tady máme třeba Farský okruh, nebo co to je. Ale to už jsem někde viděl. Třeba tam, že pokud vede nějaká linka, tak tam třeba přidat nějakou linku, třeba takhle, nebo já nevím kudy jezdí takhle autobusy. Chápu, že máme normální klasickou Prahu z těch nových Tutovic, ale bože, bože. Zatočil jsem, jak se nestěžuji. Ale přijde mi, že i vlastně tady ta mapka by si zasloužila menší update. Máme tam zelenou, tak jeď. Jinak pokud to jde teda poznat, tak jsem trochu nachcípanej. Takže to bude si trochu srandovně a před nám jde vidět Sorka. Sorka MB12. Kupa kerešeninku šéfe, neukážeš nám to? Zatroubíme na kolegu. Já se rovnou takhle přejedu do toho pruhu. Vysoké otáčky má autobus. To nám ale nevadí, protože tady je celkem kolo, a tak já si přejedu, když všichni odbočují, že jo. Nechci se tady táhnout to za lidma. Dobrý. To je teda vozový park, nebo spíše muzeum a městské hromadné dopravy tady v Praze. Vozovna Střešovice, příští zastávka Prašný most. Vozovna Střešovice je teda muzeum městské hromadné dopravy. Tady. Tak. Pan taky, jsme tady dokonce o mnohem dřív. Takže já si šoupnu čas. Tak, teďka je 9, tak dáme to na 9.45, 10 sekund před odjezdem. To by tady ještě někdo mohl být, anebo taky někdo nepojede. Dáme tramvaj. Akorát čas odjezdu. Dostali jsme i zelenou, takže super. Další stávka Prašný most. Ta linka je celkem krátká, ale je celkem jako dobře zpracovaná. Prašný most, příští zastávka Taškova. Autobus vůbec nebrzdí. Tady nástupuje celkem dost lidí. Počkej, nechci dovnitř, takže... Za 29, kde ho máme? Tak. Jediný lístek jsme teda prodali, vypadá to, že všichni asi mají koupeno. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Nejdač. A se můžeme vyjíždět. Máme jedou tramvaje. Se trochu popojedu, je tam vidím. Se nemůžeme rozjet, když dám zastávkovou brzdu.
Tady se čeká celkem dlouho, kvůli tomu jsem radši vyjel dřív. Tam jede tramvaj, tady jede směrem na Letnou a můžeme jet. Jedu po kolejích. Musím jít po kolejích, takže chápu vaše rozčílení. Tak, tady je Kavková, následuje Vítězné náměstí. Na Vítězné náměstí, které ale nestavíme. Kavková, příští zastávka, Davidská. My se zastavujeme na Kavkovo, spíš na Kavkově. A následně na Davidský, což je naše konečná. Tak, dva páni tady vystoupili. Co tady vlastně zastavuje za linky? 143 a 180, to by souhlasilo. Nikdo nám tam nejede. Tak tady je Vítězné náměstí. Tady teďka v Uměticích zastavujeme s linkou X26. Teďka kdybychom měli doprava, tak tam jezdí linka 355 do Umětic přímo. Takže trochu už ty linky znám. A my jedeme na konečnou. A linka 180 končí na vozovně Střešovice. Pokud si to myslím dobře. Kdybychom měli nahoru, tak se dostaneme na Bořislavku. Nebo takhle nějak se to jmenuje. OK. Konečně nám to teda nehlásí. OK. Chápu. Vystupuje teda hodně lidí. V záru se nám to zavřelo, tady pán asi moc se mu teda nechce. Jako vy se mnou jedete až kam, jako. Já už jako daleko nejedu. Kavková. Nejedu, už nejedu. Zastávka Prašný most. No, tak, dál už nejedu, vystupte. Jsme tady akorát teda včas. Teďka bychom správně měli teda odjíždět. A na Davidská pauza, teďka bychom měli jet tady. To z té pauze nedoufám. Ne? Tak pauza teda je tam, bacha tyku. Tady není přechod. Tak tady bude, teda bude. Pauza. Jo, tady je pauza. Všude jsme byli včas. Máme další odjezd za 2 minuty, ale to my nepojedeme, to pojede pan kolega, takže já si dám pryč jízdní řád a uvolníme tady místo. My zaparkujeme na odstavné ploše. Tak, čekaj na pana kolegu, asi se Sorkou. My to dáme na odstavnou plochu. Jede někdo? Ne. Vím, že to dáme na odstavnou plochu tady, hnedka doprava, ale tam normálně se odstavují všechny autobusy, tam je prostě odstavná plocha.
Tam vidíme vpředu nějakého pána. Nějakého pána kolegu. Jej, jej, jej. Nerozčiluj se. Nemůžu se za to, že tady pán kolega parkuje jako hovado. Netrucuj. Netrucuj, já budu muset najít na chodník. Tady je konečná, tady je jako odstavná plocha. Tak, zatáhneme ručku. Otevřeme aspoň okýnko a necháme pana kolegu. Necháme to tady panu kolegovi. Ten mě tady určitě vystřídá tady, jako tento tady. Co to tady parkuje, to není ani pražská integrovaná doprava. Nějaký probobus, ježišmarja. Co tady parkuje nějaký jiný? To. Za náma je stará karosa teda. Jaký má evidenční číslo? 58-85, my jsme teda v 44-11. No. Já to nebudu oddalovat. A tam se aspoň teda dveře. A nechápu to tady panu kolegu, je před námi teda 147. A co jezdí tady ta? 107, to jezdí Suchdol, pokud jsem DPP 6610, sorka. Pan kolega šel asi na kafíčko a nechal tady lidi nastoupit. Takže já udělám to, že si přesuneme na SOR Euro CN. Jak to je? Euro 5. Tady ta SORka je Euro 5. Jak se nám to načítá? Teďka vidíte černo. Teďka bychom měli být u SORky. Jo. Nenastupujte, jinak je to teda 10,5. Metrová sorka. Nejde tady otvírat tohleto, ale my si před jízdou, já si nastavím jízdní řád, 43, druhá stadion Strahov, 19.39, takže my to tady rovnou nastavíme, takže menu, 0.3, má to také hlášení, pokud vím, Davidská, tak tam jedem. Zároveň jak je nastavený. Našrotujeme autobus. Přesuneme si čas, jedeme v 9.40, tak tam dáme 9.36 na 35. Máme 3 minutky do odjezdu a my si dáme ještě menší pití. Dáme si tady Sprite. Pozor, studené. Tak. Trochu pití, nejsme dehydrovaný. My se můžeme vydat na linku. Jinak mám teda ještě verze C9,5 a C8,5, což jsou ty hodně malý verze. Zatáhneme ručku a dáme si čas na 48 a 43 vteřin a nastupujou nám nějaký lidi. Prosila bych celodenní zdenku. Ano, a jinak tady je ten book, jak vidíte. Vlastně ono to je normálně CN12, takže vlastně jde vidět ty dva metry takhle, no, že vlastně kase by byla v těch místech.
Dneska my vyjíždíme. Vlakomobilový terén na kolejích Strahov. Za půl minutky, takže je čas trochu přidat. Koleje Strahov. Příští zastávka Malovanka. Tak, a to je hlášení, což je super, protože to normálně CN-ko mi nehlásí. Ta CN-12, ty krásný, my tady budeme brát hodně lidí. Tady teda bereme hodně lidí. Dobrý den. Takže. Celodenní, jo, za 90. Jo, tady je ten bug, prostě o čem mluvím. Tak mám čas v odjezu. Spůjdu dívat sem. Jak tady máme teda nějaký ruský šity. Celodenní jízdenku, prosím. Celodenní. Tady máte jedno přestupní. Všichni nastoupili, no krása. Tak jedem. Všichni se nám sem vejdou. Nej to až tak hrozný. Jinak nevím, jestli teda na Strahově probíhají ještě nějaký akce nebo ne. Protože přece jenom nejsem Pražák, tak pokud tady někdo z Prahy, tak ho můžete dát vědět do komentářů, jestli se na Strahově dějí nějaké akce. Nebo jestli chátrá ten Strahov. Takže vím, že to byl největší stadion světa, nebo takhle, nebo Evropy, teď si nejsem jistý, prostě byl strašně velký. A nejsem si vůbec jistý, protože jsem slyšel, že prý byl největší na světě, ale teď si nejsem jistý. Začnu trochu brzdit, tady kopečka je povolená se 70, ale já začnu brzdit. Malovanka, příští zastávka, vozovna Střešovice. Dotáhnu ručku, ať nám to nejede. Dva lidi nastupují, ok, dobrý den. Můžeme rovnou jet. Jinak teda jedeme v Praze někdy v květnu. Bude ještě jedno video z jedné speciální mapky, kterou jsem ještě teda nenatáčel, a tam pojedeme na taky speciální datum. Takže se můžete těšit. Někdy pozítří, nebo kdy to vyjde. Uvidíme. Tak. Tramvaj můžou jet. My nejsme tramvaj, my musíme čekat. Ale to se tamhle je. A, to si vyjadřovat nebudu. Můžeme jet? Jo. Tady ještě máme teda pruh. A tady se nám to zužuje do kolejí. My si zpátky přejedeme. Máme zeleno, pojď to s fitko. Pardon, že jsem teďka trochu přidal, ale chtěl jsem stihnout tu zelenou. Tu zelenou. Abychom byli na zastávce včas.
Tady jede pan kolega, zatroubíme na něj samozřejmě. Tak, a co je tady to za zastávka? Já zastavím trochu dřív. A to je Laurová. Já vím, že tady je normálně zastávka autobusu, tak tady si něco staví, nějaký park. Zajímavý. Nejsem pražák, takže jenom hodnotím, co vidím ve hře, jestli to je reálný nebo ne, to už samozřejmě chápište vy. Tak, no neprskejte. To byla dělat pryč. Ne, jenom si srandu, ale jako, doufám, že máte teda tu hroušku, aspoň ten, co prská. Jinak máme teda 15. května tohohle roku, což nevím, jestli roušky teda byly nebo ne, ale nějaký lidi je mají, nějaký ne. Tak asi to bylo, že ty očkovaní nemusí být. Teda nemusí mít a ty, že neočkovaný musí. Těžko říct, teď si nejsem jistý, co bylo už v květnu za ty opatření. Přece jen už máme konec roku a chci ten rok nechat za sebou. Tak, a jsme na vozovně Střešovice. Vozovna Střešovice, příští zastávka Prašný most. Tak, zastavujeme tady pro někoho? Jo, tady pro dva lidi. Tak jede tramvaj, pan kolega jede. Dobrý den. Pan kolega jede. Co vám je? Tak jedete? A zase jít nechce. Co k tomu mám říct? Asi čekají na jiného pána kolegu nebo já nevím. Příští zastávka Prašný most. Jedeme po kolejích. Což doufám, že zase lidi nebudou nadávat. Co to jako je? Máme tady přednost, nebo ne, semaforu, jas. Máme. Tady se řídíme semaforem tramvají. Prašný most, příští zastávka Kavkova. Nikdo nechce vystupovat a ty jste asi taky nechtějí nastupovat, pokud jo, tak si dojdou, schválně, dojdou si nebo ne? Ne, taky nechtějí. Máme akorát přednost. To nikdo neviděl, já jsem měl přednost. A Kavkově už chce někdo teda vystupovat. Jedu v HC5 a jedu po kolejích, tak si nestěžujte, že ženská. Nikdo tam nejel. Takže jsem se rovnou přejel do tohohle pruhu. Tady nějaký zužení. Vůbec nevím proč. Já už zahlásím. Kavkova, příští zastávka Davidská. Vystupujte, paní má roušku, ta se třeba nemá roušku, jak já nevím. Zase okolo Vítězného náměstí. Zatrobujem na pana kolegu v tramvaji. Zákaz vstupu chodců, to dává smysl.
Ale tamhle jde vidět náš Solaris. Na který teda pak přijedeme. Tady si teda něco rozdělává, nějaká silnice. Tam se sestaví teda nějaký barák. Zajímavý. Tak teď to mělo hlásit, ale nehlásí, zajímavý. Já si tam nastavím, nenastupujte. Tak, nenastupujte. Všichni vystupují. OK. Necháme je takhle otevřený. Ať si to, když tak pan kolega zavře. Tak běžte. Slyším pána kolegu. Byl on? Vysorka. MB18. Dobrý den, pane kolego, já vás tady oberu. Vy jste nějaký lince. Jo, vy jste na 180 do dovozovny Střešovice. Tak to jo. Máte celkem krátkou linku. Já si jenom tady odsouhlasím jízdní řád, že tady zastavím. Vyjel mi jízdní řád, čuču, jsme byli akorát včas. Tak, Davidská nástupné, to už mi nebereme, já si zruším jízdní řád. Tak. 69.93, pokud jsem se díval správně, jo, teda pustím, jo, tady nebudu blokovat na lince. Jede? Jo, jede. 69.93, že jo, pokud jsem se díval správně. Jo, 69.83. Chyby se stávají. My ho pustíme na linku 180, abychom ho neblokovali. A teď to zaparkujeme vedle našeho Solarise. Pardon, ale dobrý, brzdil jsem to. Další tramvaj. Tentokrát už opatrně, trochu si nadjet. Tak já to tady zaparkuju, tady vedle Solarise. To by bylo dnešního videa všechno. Projeli jsme si linku 143 s autobusy Solaris Urbino 18 s nátěrem pražské integrované dopravy. Pořadové číslo teda 44.11, nebo co to je tady, a číslo to mají vždycky v Praze. A budeme teda říkat, že tady to bylo SOR CN10. Zdenkuje. SOR CN10,5 s tím, že nátěr teda ještě nemá, protože mu teda jako teda aspoň nestihli dát. Co tady to?
jsem si všiml tady ty věci. V případě nouze, o. Zatáhněte za dveře. Hustý, ale to nefunguje. To mají tady, ne, ty dveře. Někde. Ale to je na přední, to vím. To je na přední dveře. Co tady to? Nejde s nima. Schválně, když je jaké otevřu. Se ani neotevřu. Protože máme tady tu věc, že jo? Přece jenom za zatáhlou, ježišmarja. Teďka. Jo. Teď se otevřou. A, ah, takhle. Teď si můžeme manipulovat. Možná udělal až moc, tak. A když to opět zatáhneme, tak se vrátí do původní polohy. Zajímavý. No a budeme mu teda, a budeme mít tady, jako má tady ten Solaris, a jo, vlastně to vychází tady na to, tak to teda bude autobus 4821. Nevím, jestli teda existuje v reálu teda takovýhle autobus, jako jestli to je třeba takováhle sorka. Ale to máte úplně jedno, já se s vámi tady s Davidský loučím, určitě dejte like a vidíme se ještě u jednoho videa s Om Servajky v tomhle roce. Bude to poslední a bude to speciální z jedné reálné mapy, teda ne z reálné, to prostě buď bude reálná nebo třeba fiktivní, nebo třeba polofiktivní, ale uvidíme, protože hezka jsme měli Prahu, příště si dáme jenom trochu jiné město, možná reálné, možná ne, uvidíme. Mějte se hezky, užívejte si zbytek dnešního dne a já se s vámi loučím, mějte se a čau čau.